Ahoj, já jsem Václav z Top 4 Sportu a mám pro vás 5 tipů na expanzi. Ten první je zavřete oči, běžte do toho. Ten druhý zní soustřeďte se na data, analyzujte je. Třetí zní myslete na profitabilitu rovnou od začátku, hlídejte si. Čtvrté je hlídat si specifika na daném trhu v oblasti logistiky a platebních metod. A páté je mějte správné lidi na palubě.